taky dostal oprátku. Zabil jim obchodníka Levandovského z náměstí. A tuhle ráží se znáš? Případ Socha. Ano. Mám po něm jízvu. Pod lopatkou. Taky trest smrti. Jen tenhle ten nemá ještě svůj příběh. Už 3 měsíce na to koukám, tak jako teď ty. Možná, že právě ve spojení těch dvou věcí je tajemství těch vražd. Obelhal jsem tě. Nezašel jsem k tobě bez příčiny. Předej ten případ Choťanovičovi. Prosím tě o to jako přítele. Nejhoršímu detektivovi v oddělení? Nevzpírej se. Víš přece moc dobře, že vrah tohohle typu může beztrestně vraždit celá léta. Nemáš žádný motiv, který by tě navedl na stopu. Musíš čekat na nějakou chybu, kterou udělá. Čekat na další nevinně zavražděné dítě. A pak ještě na další. Novinách tě šetřit nebudou. Přijde okamžik, že budeme muset veřejnému mínění předhodit oběť. Nerad bych, abys to byl ty. Komu záleží na tom, aby se pátrání protahovalo? Neuvědomuješ si vážnost situace. Po tom důlním neštěstí je veřejné mínění nebezpečně rozjitřené. Musíme odvést pozornost i nám. Ten vrah, Hermane, je naše velká šance. On musí být jediným námětem prvních stránek novin. I za cenu toho, že bychom to měli udržovat uměle.